Přátelé, chtěli byste slyšet úžasný fakt? Existuje rezidence, která se dostala nedávno na prodej za drobných 500 milionů dolarů. Je to tak. Má název One Bel Air. Stavba v Jižní Kalifornii probíhala 7 let. Je z ní výhled na Los Angeles a v dálce na oceán. Má 9300 čtverečních metrů, 20 ložnic, 30 koupelen, kino, 6 bowlingových drah, 30 parkovacích míst pro auta a řeknete si, to je opravdu velké sídlo. Ale Bůh má pro vás připraveno ještě něco lepšího. Budeme o tom mluvit v této přednášce ve zjevení pro dnešek. Dobrý večer, přátelé. Vítejte znovu ve zjevení pro dnešek. Všechno míří ke změně. Chtěli bychom přivítat ty, kteří se k nám připojili z celého světa a sledují tento seminář o biblických proroctvích. Zaměřujeme se na jedny z nejdůležitějších proroctví v Biblii. Dnes budeme mít velmi zajímavou přednášku, která pojednává o domově vykoupených. Takže si nenechte utéct dnešní přednášku. Možná byste měli poslat SMSku přátelům a říct jim, zjevení pro dnešek je tady. Připojte se. Pokud jste zmeškali předchozí programy, všechny jsou v archivu na zjevení pro dnešek. Můžete se tedy podívat na ty přednášky, které vám unikly, abyste je dohnali, protože tyto přednášky semináře o biblických proroctvích na sebe navazují. Takže se podívejte na předchozí přednášky, pokud jste je neviděli. Chtěli bychom také zmínit ty, kteří nás sledují z celého světa. Psali nám lidé z Makaa, Japonska, Nikaragui, Etiopie, Kuvajtu, západní Austrálie, Bahrajnu a dalších míst. Děkujeme, že nám píšete, že nás sledujete a že jste součástí semináře Zjevení pro dnešek. Máme tu úžasné svědectví, které napsal Bradley ze Skotska a říká: jsem v úžasu nad pravdami, které přednášíte v této sérii. Děkuji Amazing Facts za to, co děláte. Mění to život. Jsme rádi, že slyšíme takovéto zkušenosti. Hakuna z Thajska píše: opravdu se těšíme z této série. Děkuji moc. A pak tu máme zprávu od Susan, která nás sleduje se skupinou v Jižní Kalifornii. Oni si pronajali stan a setkávají se venku kvůli koronavirové situaci a ona říká: setkáváme se ve stanu v horku nebo zimě, dešti nebo slunci, s elektřinou nebo bez ní. Je to pro nás požehnáním. Děkujeme moc. Takže chceme poslat pozdraví Susan a její skupině v Jižní Kalifornii. A pokud byste nás chtěli kontaktovat, můžete jít na stránky Zjevení pro dnešek, klikněte na kontakt a můžete nám poslat fotku vaší skupiny, kde se setkáváte. Neváhejte tak učinit. Dnešní téma má název Velkolepé království. K tomu máme i stejnojmennou lekci Velkolepé království. Pokud byste chtěli získat tuto studijní příručku, můžete si ji stáhnout zdarma na zjeveniprodnešek.cz. Také máme knihu zdarma pro ty, kteří nás sledují. A nyní bych už chtěl pozvat dopředu pastora Daga a už se těšíme na dnešní přednášku. A dnes, pastore Dagu, máme velmi důležitou přednášku. To je pravda. Toto je jedna z nejdůležitějších věcí o tom, co přijde v budoucnu a o věčném životě. Takže nenechte si ujít tuto přednášku. Pastore Dagu, začneme tedy modlitbou a pustíme se do studia. Nebeský Otče, děkujeme ti za tuto příležitost otevřít tvé slovo a studovat nejenom tady ve studiu, ale doslova po celém světě. Prosíme o tvé požehnání, protože tvůj duch není omezen místem nebo časem a prosíme, aby Duch Svatý působil na naše srdce. V Ježíšově jménu. Amen. Amen. Děkuji, pastore Rossi. A jakmile tato přednáška skončí, budeme odpovídat na vaše biblické otázky. Takže pokud máte nějaké otázky ohledně dnešní přednášky, pošlete nám je. A myslím, že uznáte, že toto téma, které z velké míry vychází z knihy Zjevení, bude pro vás velkým požehnáním. Naše dnešní lekce má název Velkolepé království. Toto téma se probírá minimálně ve dvou kapitolách knihy Zjevení, kde se mluví o Božím městě a domově vykoupených, někdy nazývaném jako ráj nebo nebe. A řekli jsme si, že je dobrý nápad vyjít do ulic a zjistit, co si někteří američtí občané myslí o nebi.
Já věřím v nebe. Nejsem dokonalá, jsem jenom člověk. Nevím, jestli se dostanu do nebe, doufám, že ano. Věřím, že musí existovat místo zvané nebe, ale může to být vlastně tady na zemi po skončení tohoto světa. Věřím v biblický význam nebe a pekla. Věřím, že duše bude nějak v něčem uvězněná, ale nejsem si jistá v čem. Kde je nebe? Nebe je nad námi v nebesích, na obloze za vesmírem. Já nevím, na obloze? Není to tam nahoře? Na obloze nad námi. To přesně nevím, v oblacích. Všichni lidé v nebi budou jiní, protože budou dobří a nebude tam zlo a všichni budeme uzdraveni z čehokoliv, co máme. Budeme tam vidět jenom dobré lidi a budeme se moci vidět takový, jací jsme. Nebe je takové, jaké si ho představíte. Je to dokonalé místo, kam by se každý křesťan chtěl dostat. Je to něco, co je nepředstavitelné. Každý je tam šťastný a spokojený. Budeme tam konečně v míru sami se sebou a se světem, ve kterém žijeme. To bychom měli. Ve světě existuje spousta názorů o nebi. Je skutečné? Jsou to jen nějaké vzdušné zámky? A co o tom říká Bible? Řekl jsem si, že bude dobrý nápad začít přímo v písmu. Přečteme si, co je napsáno ve Zjevení 21. kapitole o Božím městě a o ráji. A začnu prvním veršem ve Zjevení 21. A spatřil jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuly a moře již nebylo. A to svaté město, Nový Jeruzalém, jsem uviděl sestupovat z nebe od Boha, připravené jako nevěsta ozdobená pro svého muže. A uslyšel jsem mocný hlas z trůnu, který řekl: Hle, Boží stánek s lidmi, bude přebývat s nimi a oni budou jeho lid a sám Bůh bude s nimi a bude jejich Bohem. A setře každou slzu z jejich očí. A smrti již nebude. Ani žalu, ani křiku, ani bolesti již nebude. Neboť první věci pominuly. Ten, který seděl na trůnu, řekl: Hle, činím všechno nové. A řekl mi: Napiš to, neboť tato slova jsou věrná a pravá. Přátelé, nebe je skutečné a četli jsme, že Bible mluví o Novém Jeruzalémě. Abychom pochopili, o co se tu jedná, musíme se vrátit k příběhu na začátku Bible o králi Šalamounovi. Byla to doba, kdy Izrael dosáhl absolutního vrcholu. Dočteme se o tom v První královské a tam je řečeno, že Šalamoun spal, První královská, 3. kapitola, a měl sen. A ve snu k němu Bůh promluvil a řekl mu: žádej ode mě cokoliv a já ti to dám. To je něco, co řekl Ježíš všem, proste a dostanete. Šalamoun mohl říci: chci bohatství, chci dlouhý život a slávu, ale uvědomil si, že je mladý král a vládne mnoha lidem. Má jít ve stopách svého otce Davida, jednoho z největších králů. A tak prosil o moudrost, aby byl dobrým králem pro lidi. Bůh řekl: protože jsi žádal o moudrost, dám ti ji tolik, že nebude tobě ani v minulosti, ani v budoucnu. A také ti dám to, co jsi nežádal. Dám ti bohatství, úctu a slávu, která překoná všechny krále světa. A Bible nám říká, že za doby krále Šalamouna díky jeho moudrosti a pečlivé správě dosáhl Jeruzalém vrcholu své slávy. Postavil nádherný chrám, který byl tenkrát jedním z divů světa. Na jeho stavbu šly miliardy dolarů, dle dnešních měřítek, a vystavil slavné království. A zvěsti o něm, o jeho nadhledu, jeho moudrosti a o způsobu, jakým řešil spory, se roznesly všude po okolí. Přicházeli k němu cizí hodnostáři a králové, aby ho viděli, přinesli mu dary a naučili se z jeho moudrosti, protože ho vedl Duch Svatý. A tady přichází ten úžasný příběh o královně ze Sáby. Přišla možná odněkud z oblasti Etiopie nebo Arábie, nevíme to jistě. A přišla na sever s velkou karavanou a přinesla Šalamounovi dary a řekla: musela jsem se přesvědčit sama. A přišla z velké dálky a přinesla velké množství darů a řekla: já chci slyšet o tvé moudrosti a chci vidět, jestli to je pravda. A tak ji Šalamoun ubytoval.
Jinak, než jste možná viděli v hollywoodském filmu, v Bibli není nic o nějaké romantice mezi Šalamounem a královnou ze Sáby. Já vím, že to není dobrá reklama pro hollywoodský film, ale Šalamoun v té době už měl 300 konkubín a 700 manželek a nehledal jednu navíc, ale mluvil s královnou ze Sáby a odpovídal na její dotazy, provedl ji po království, ukázal jí Boží dům a jeho organizaci. A poté, co vše viděla, je napsáno, že zůstala bez dechu. Už jste slyšeli vyjádření, kdy mladá dáma řekla, vyrazil mi dech? Toto vyjádření najdete poprvé, když královna ze Sáby viděla všechno, co Šalamoun měl a ona mu řekla. Slyšela jsem o tvé slávě a musela jsem to vidět na vlastní oči, ale nevěřila jsem těm zprávám. To je první královská 10:7. Nevěřila jsem těm zprávám, dokud jsem nepřišla a neviděla to na vlastní oči. A hle, nebyla mi oznámena ani polovina. Toto si pamatujete. Řekla, ani polovina mi nebyla oznámena. Moudrostí a blahobytem si předčil zvěsti, které jsem slyšela. Šalamoun ji poslal domů s více dary, než přinesla ona. A když vidíme Davidova syna Ježíše, Šalamoun byl Davidovým fyzickým synem v Bibli, ale Ježíš je jeho duchovním synem. On žehná i nás moudrostí a poznáním a také nám dává dary. Ona vynaložila úsilí, aby hledala Boha a našla ho. Pokud i my budeme hledat Boha, také ho najdeme. Za doby krále Šalamouna byl Jeruzalém plný zlata. Bible říká, že stříbro se vůbec nepočítalo, protože ho bylo jako kamení. Tolik stříbra bylo v království. A to je takovým předobrazem skutečného zlatého Božího města, o kterém najdete zmínku ve Zjevení. A toto budeme studovat a podíváme se na to, co Bible říká o nebi. Myslím, že to bude pro vás zajímavé, když budeme studovat toto báječné téma. Co Ježíš zaslíbil svému lidu? V Janovi 14:2 můžete číst. Řekl, v domě mého otce je mnoho příbytků, jdu, abych vám připravil místo. Začali jsme úžasným faktem o rezidenci za 500 milionů dolarů v Jižní Kalifornii. Ještě se to neprodalo. Bylo to postaveno nějakými investory a vy si říkáte, kdo si toto vůbec může dovolit? Smutné je, že znám milionáře a filmové hvězdy, kteří tyto krásné domy koupili a potom zemřeli při nějaké nehodě nebo zemřeli na nějakou nemoc. Všechno je to dočasné. Řeknete si, k čemu to je vlastně dobré? Ježíš pro nás staví rezidenci, která je mnohem lepší než cokoliv na zemi, kterou si budeme moci užívat celou věčnost. Druhá otázka. Co víme o tomto místě, které Ježíš připravuje? On říká, hle, tvořím nová nebesa a novou zemi. Když se podíváte na biblické slovo nebe, potřebuji to nyní vysvětlit. V hebrejštině jsou tři slova, která se používají pro nebe. Možná jste slyšeli někoho říkat, byl jsem v sedmém nebi. Toto slovní spojení sedmé nebe v Bibli nenajdete. Najdete tam třetí nebe, ale to neznamená, že Bůh dělí nebe podle hodnocení věřících na bronzové, stříbrné a zlaté. Nemá takto rozdělené nebe. Když se mluví o třech různých nebích, tak to vychází ze židovského myšlení. Pod pojmem první nebe si představovali atmosféru kolem země. V Genesis můžete číst, že Bůh stvořil nebe, klenbu mezi vodami. Je to atmosféra kolem země, kde létají ptáci a plynou mraky. Druhé nebe bylo to, co vidíte, když se podíváte do vesmíru. Vidíte tam hvězdy a nebeská tělesa, galaxie, tedy nebeské zástupy. To je druhé nebe. Třetí nebe byl ráj nebo místo, kde přebývá Bůh, jeho sídlo. Takže když Pavel řekl, byl jsem vytržen do třetího nebe, tak mluvil o přítomnosti Otce. Chtěl jsem to jen objasnit. Když tedy Ježíš řekl, hle, tvořím nová nebesa, tak si pomyslíte, bylo snad něco špatně se starým nebem? Ne, on tady mluví o nové atmosféře kolem země. Tato je znečištěná a také o nové planetě. Neboť jim připravil město. To není obyčejné město, je to Boží město. Po světě jsem viděl opravdu nádherné zahrady, ale zahrada Eden musela být nejlepší, protože to byla zahrada, kterou založil Bůh. A také jsem viděl krásná města, ale žádné město na tomto světě se nemůže srovnat s městem, které připravil Bůh.
Ve zjevení jsme právě četli, viděl jsem nový Jeruzalém sestupovat od Boha z nebe. A lidé se smějí a dělají posměšky a říkají, Bible je fakt pohádka, jak může Boží město sestoupit z nebe? Víte, kdybyste mluvili s lidmi před 100 lety a řekli jim, že budeme mít ve vesmíru stanici, tak by řekli, to je fantazie. A když se poprvé objevily karikatury Bucka Rogerse o raketě, která opustila atmosféru a přiletěla na jinou planetu, tak jsme si všichni mysleli, že je to fantazie. Ale teď vidíme, že to je skutečnost. Pokud byste řekli někomu před 100 lety, anebo v prvních 5000 letech historie Země, že můžete být na jedné straně planety a můžete jasně mluvit s druhým člověkem na druhé straně planety, tak by řekli, to je čarodějnictví, to je nemožné. A nebo že můžete posílat svůj obraz zatímco mluvíte. Mysleli by si, že vaše telefonní zařízení je posedlé démonem. Ale vy i já víme, že je to zcela možné a máme proto vědecké odpovědi. Takže proč bychom pochybovali o Božím slově, když říká, ano, mám město, které je ve vesmíru a přenesu ho dolů na zem. Je tolik záhad, kterým nerozumíme, když se zamyslíme, jak obrovský je vesmír. Někteří lidé uvažují, existuje nebe? Slyšeli jsme to také v interview, které jsme dělali na ulici. Před několika lety vyšel časopis Time s názvem Existuje nebe? Myslím, že ve své podstatě každý ví, že jsme nebyli stvořeni, abychom zemřeli. Byli jsme stvořeni k životu. Naše těla jsou stvořena tak, aby se za normálních okolností uzdravovala. Proč se přestávají uzdravovat? Proč existují želvy, které žijí déle než lidé? Proč lidé mají 10x větší kapacitu mozku, než jakou použijí za svůj průměrný život? Je v nás něco, co usiluje žít. Máme pocit, jako bychom byli stvořeni pro věčnost. Bible říká, že Bůh vložil do našich srdcí věčnost. Myslím, že to je jedna věc, kterou najdete po celém světě, v podstatě v každém náboženství, že musí být něco dalšího po tomto světě. Ale někteří řeknou, nejsem si jist, jestli chci jít do nebe, když vidím ty obrázky a slyším, že bych se měl stát kulaťoučkým cherubem, který sedí na obláčku, hraje na harfu a vypadá extrémně znuděně. A z tohoto ohledu můžete chápat, proč někteří lidé řeknou, že peklo je zajímavější. Nebe zní tak znuděně, být na obláčku, brnkat na harfu, sledovat duhu, střílet šípy na lidi, kteří hledají romantiku. Lidé mají takovéto bizarní středověké představy. Nebo že když se dostanete do nebe, tak se stanete duchem. Vyletíte z těla a létáte kolem, posloucháte úchvatnou hudbu a máte dobré pocity. Ne. Bible nám říká, že nebe je velmi skutečné a budeme tam dělat skutečné věci. Neříká, že budeme nahými dětmi na obláčcích, takže potřebujeme zjistit, co o tom učí Bible. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi do dědictví. Když tedy mluvíme, že půjdeme do nebe, tak mluvíme o tom, že budeme spasení. Nebe je místo, které je nahoře, je tam teď, ale ve zjevení jsme právě četli, že tam nezůstane navěky. Nakonec přijde sem dolů. Ježíš řekl, že tiší dostanou zemi do dědictví. Jednou jsem slyšel jednoho pastora říci, kde kdysi zápasili dinosauři, tam se nyní pasou ovce. Ano, teď to nevypadá, že tiší dostanou do dědictví zemi, ale věci budou docela jiné, když se Kristus vrátí. Bible nám říká, že bezbožní budou zničeni, ale spravedliví vyrazí a budou dovádět jako telátka vypuštěná z maštale. Dědičně obdrží zemi. Nebe bude nakonec tady na zemi a budeme dělat skutečné věci. Je řečeno, vystavějí domy a budou v nich bydlet. Budeme sázet vinice a jíst jejich ovoce. Když Bůh stvořil Adama a Evu, měl původní plán. Kvůli hříchu byl tento plán narušen, ale Pán znovu obnoví tento původní plán a naplní tak svůj původní záměr. Adam s Evou dělali skutečné věci. Pracovali na zahradě, možná si stavili dům z vinné révy. Vypadalo to možná jako živý stromový dům, protože tenkrát nic nehynulo. Co ještě víme o svatém městě? Podíváme se na několik věcí, na některá fakta, která nám přináší Bible. Město je rozloženo do čtverce. Změřil město tou třtinou na 12 000 stadií. Jeho délka, šířka a výška jsou stejné.
Pokud převedete 12 stádií na kilometry, tak to bude 2400 kilometrů. A všimněte si, že číslo 12 je v souvislosti s Božím městem použito často. 12 základů, 12 bran, 12 druhů ovoce na stromě života, 12krát za rok a 12 stádií, protože číslo 12 je v Bibli číslem pro Boží lid. Tedy 2400 kilometrů. Když jste ze Severní Ameriky, tak by Boží město mělo přibližně rozlohu státu Oregon. To je zhruba 600 kilometrů na každé straně. Takže je tam celkem dost místa. A je to velké město. A je tam místo i pro vás. A pak je tam řečeno, že jeho délka, šířka a výška jsou stejné. Někteří řeknou, tak když délka, šířka a výška jsou stejné, mám tady studenty v publiku, co to znamená? Říkáme tomu krychle. Ano. Cože? Znamená to, že Boží město je obrovská krychle? A nebo když jeho délka, šířka a výška jsou stejné, někteří si myslí, že to může mít tvar pyramidy, protože technicky pyramida může být stejná v šířce, délce a výšce. Může to také znamenat, že má vysoké hradby. Může to znamenat, že to zahrnuje 12 kamenů, které tvoří základy. A vy si řeknete, to by znamenalo, že to sahá přes stratosféru do vesmíru. Když tady v této přednášce mluvíme o Božím městě, prosím, pamatujte si, že Bůh řekl, že je nemožné, abyste si vůbec mohli představit, co Bůh připravil. Tedy pokud něco řeknu a vy si pomyslíte, to je neskutečné, tak věřte, že je to pravděpodobně ještě více neskutečné, než si myslíte. Pokud královna ze Sábě řekla Šalamounovi, ani polovina mi nebyla oznámena, tak i na konci této prezentace si buďte jisti, že vám o nebi nebyla řečena ani polovina. Pavel říká, že si nedokážeme ani představit věci, které Bůh připravil těm, kteří ho milují. Ale chci vám předat alespoň některé informace, protože Bůh je nechal zapsat do svého slova, aby nás povzbudil. Nikdy nebylo jeho plánem, aby tento svět byl naplněn takovou hříšností a nemocemi. To není jeho plán a láme to jeho srdce. A když přemýšlíte, jestli tam ve městě bude pro vás místo, tak tady je fakt. Rádi říkáme v našich přednáškách úžasná fakta. Toto je Manhattan v New Yorku, tam jsem vyrůstal. Ale jednou jsem parkoval s letadlem na letišti Fort Worth v Dallasu. A když jsme popojížděli přes letiště Granway, řekl mi můj spolusedící, víš, že letiště DFW v Dallasu je větší než ostrov Manhattan? To popojíždění nám trvalo 20 minut a mne vždy zajímala úžasná fakta. Takže doma jsem si to ověřil a zjistil, že je to pravda, ale na ostrově Manhattan žije asi 8 milionů lidí, i když domy ve městě sahají jen 20. 30. patra. Další úžasný fakt. Na Manhattanu žije více lidí pod zemí, než v celém státě Wyoming nad zemí. Takže pokud Manhattan má rozlohu jenom 11x16 kilometrů a bydlí tam 8 milionů lidí, tak pokud je Nový Jeruzalém Bohem postavené město, které bude velmi vysoké a bude mít rozměry 600x600 kilometrů, tak v tom městě je rozhodně místo i pro vás. Takže nemějte obavy, jestli pro vás bude ve městě dost místa. Navíc tam budete mít venkovský dům, který si postavíte sami a budete tam moci pracovat. A já, Jan, jsem viděl svaté město Nový Jeruzalém sestupovat z nebe od Boha. Je zajímavé, že je zde napsáno, já, Jan, jsem viděl. Můžete přečíst celé evangelium Janovo a tam sotva použije své jméno. Mluví o sobě jen jako o učedníkovi, kterého Ježíš miloval. Byl tak pokorný. Ale když má mluvit o nebi a chce, abychom věřili, řekne, řeknu vám to z první ruky. Viděl jsem to svýma očima. Bůh ho ve vidění vzal a ukázal mu město a on chce, abyste tam byli. Na tomto světě není nic, co má větší hodnotu, než to, co bude v tomto městě. Když přemýšlím o městech, nemám v tom extra oblibu, protože města ve světě mají často problémy. Toto je samozřejmě fotka Jeruzaléma a uprostřed máte místo, kde býval Šalamounův chrám, teď je tam mešita Al-Aqsa, říkají tomu skalní dom. Ale zdá se, že Jeruzalém se neustále objevuje ve zprávách kvůli bojům. Jeruzalém byl zničen a znovu postaven 27krát od doby, kdy vznikl. Prvního krále Jeruzaléma najdeme v Genesis. Byl to Melchisedech. A tehdy se město jmenovalo Salem. Salem znamená pokoj. Jerušalajm znamená město pokoje.
Je to až ironické, že město pokoje se stalo místem, kde v dějinách střídá jedna válka druhou, ale Nový Jeruzalém bude jiný. Nebude tam válka. Cestoval jsem po celém světě. Byl jsem i v největším městě v Šanghaji nebo v Moskvě. Pomozte mi. Ve velkém městě v Indii, Hyderabad, Bombaji a v Jižní Americe a Evropě. Byl jsem v největších městech světa. Mexico City má 18 milionů obyvatel, Káhira 20 milionů obyvatel, ale města mě moc nezajímají. Vyrůstal jsem v Manhattanu, žil jsem v Miami, v Los Angeles, narodil jsem se v Los Angeles. Víte, utekl jsem do hor, protože mě města moc nezajímá. Povyprávím vám příběh, kdy jsem utekl a žil v jeskyni asi rok a půl. Nalaďte si nás v sobotu ráno, budeme o tom mluvit na našem setkání. Města nemám v oblibě. Ve městech je tolik zločinů. Typicky, města jsou jakousi koncentrací problémů a důvod je ten, že lidské srdce je nadmíru převrácené. To nám říká Jeremiáš. A pokud máte koncentraci lidí, kteří jsou sobečtí a hříšní, tak dostanete koncentraci problému. A to dnes ve světě vidíme. Ale Boží město nebude takové, protože všichni ve městě budou naplnění Kristovým duchem a budou mít Boží lásku, takže to bude nádherné. Ten svatý Jeruzalém, sestupující z nebe od Boha, měl mohutnou a vysokou hradbu s 12 branami. A je napsáno, že hradba má výšku 144 loktů, to je přes 70 metrů. A někteří přemýšlí, pokud jsou délka, šířka a výška stejné, znamená to, že ta hradba je 144 loktů široká a 600 kilometrů vysoká? Nebo je 144 loktů vysoká? To přesně nevíme, ale dostaňte se tam a spolu to tam prozkoumáme. A má 12 bran. To je dost pro všechny, aby se dostali do města. A každá brána je vyrobena z čeho? Z jediné perly. Jeden člověk jménem Alan Golash se přehraboval v koši kostýmových šperků ve starožitnictví ve státě Rhode Island a uviděl broš. Měl celkem trénované oko a řekl si, toto není jen pouhý kostýmový šperk. Šel za majitelem a řekl mu, co za to chcete? Ten se na to podíval a řekl, $14, vezmu si to. A pak to zanesl ke klenotníkovi. A ten se ptá, kde jste to vzal? On říká, do toho vám nic není. A zeptal se, co to je? On mu říká, vy máte velmi vzácnou broš s dvěma kohágy. To jsou jakési fialově zbarvené perly a říká se jim Venušiny perly. Mohli bychom říci velmi drahé perly. A jsou tam tři růžové diamanty se zlatem vykládané. Věcička za $14 s hodnotou více než 2 miliony. Nemyslíte, že byl štěstím bez sebe? A to byly perly kohágy v dokonalé velikosti, zcela vzácné. Bible říká, že každá brána svatého města je z jediné perly. Vím, že si někdo pomyslí, kde vezmete tak velké perly, kde jsou ústřice, které tvoří tak obrovské perly. Bůh nepotřebuje ústřici. Bůh může vytvořit perlu bez ústřice. Může stvořit vejce bez slepice. Bůh může udělat cokoliv chce. Jeho hradba byla postavena z jaspisu. To je jakýsi nádherný, průsvitný, nazelenalý materiál a s 12 základy. A náměstí toho města je z ryzího zlata. Když jste přišli do Božího chrámu v Bibli, bylo zlato všude. Bylo to většinou dřevo obložené zlatem, ale když jste přišli do svatyně svatých, a to byl symbol Boží přítomnosti, ta jedna místnost, která byla nejsvětějším místem židovského stánku, byla tapetovaná čistým zlatem. Je to ten nejkrásnější materiál, který na zemi máme. Ale může tu být něco, čemu nerozumíme, protože na jednom místě se říká, že ulice jsou ze zlata, ale je to průhledné. A myslím si, že Jan hledá slova, jak popsat slávu a nádheru, kterou viděl. Co Bible říká o dodávce vody a jídla ve městě? Píše se, ukázal mi řeku vody živé. Když čtete o zahradě Eden, tak se píše, že ze zahrady Eden vytékaly čtyři řeky. Byla tam Tigris a Eufrat,
A nevzpomínám si na jména těch dalších dvou, myslím, že Píšon a Gíchon. A tekli ze zahrady a zavlažovali celou zemi. My zpíváme tu píseň o řece, která teče z Božího trůnu. Sejdeme se u řeky. Říká nám, že od Božího trůnu teče tato voda a zavlažuje celou zemi. Tak, jako je napsáno v poslední kapitole Ezechiele, všude, kam se dostane voda, všechno žije. A celá planeta bude kypět životem jako zahrada. A není to jakákoliv voda. Je to křišťálově čistá voda. Dnes se totiž z většiny řek světa nenapijete. Bude vám špatně. Pokud někdy jezdíte na kajaku po řece a kempujete u řeky, tak nemůžete pít z řeky, ale musíte najít potůček, který teče do řeky, abyste získali křišťálově čistou vodu. Ale z řeky v Novém Jeruzalému pít můžete. A všimněte si tohoto, z obou stran řeky je strom. Ne strom, jeden strom. Na každé straně řeky. Toto můžete vysvětlit jen tak, že to je obrovský strom, jehož větve se na vrcholu spojují a tvoří jeden strom. Kořeny rostou pravděpodobně spolu pod řekou a řeka teče skrze ně. A ta řeka musí být obrovská. Víte, prý tam, kde Amazonka vtéká do Atlantského oceánu, tak tlačí sladkou vodu 160 km do oceánu. A jsou místa, kde je řeka široká 30 kilometrů. Viděl jsem Mississippi a Missouri a jsou další velké řeky. Představte si velkou řeku, když přemýšlíte o řece, která bude zavlažovat zemi. Může být i 50 kilometrů široká. A je tam jeden strom, který je tak masivní, že roste na obou stranách. My tady v Kalifornii máme velké stromy, sekvoje a redwoody. A pamatuji si, jak jsem se poprvé díval na redwoody a stál jsem u kořene těchto stromů. Ty jsou tak velké, že by skrze ně mohl projet vůz s koňmi. A pomyslel jsem si, toto není nic ve srovnání s tím, co bude mít Bůh v království. Takže máte zásobování vodou a zásobování jídlem. Je napsáno, že strom roste a nese 12 ovoce, a každý měsíc vydává své ovoce. Víte všichni, co je toto? Tady v publiku, kolik z vás ochutnalo durian? Asi 40%. Je to velmi kontroverzní ovoce. Durian si nemůžete vzít do letadla. Opravdu nemůžete. Možná ho můžete zabalit a dát si ho do kufru, ale nemůžete ho vzít do kabiny, protože má silný zápach. Smrdí trochu jako špinavé ponožky. Nevím, jak to jinak říct. Banány taky obzvlášť nevoní, pokud je máte v odpadkovém koši, ale chuť banánů je fajn. Ale durian má velmi specifickou chuť. Ti, kteří ho ochutnali, tak ho buď milují, nebo nesnáší. Lidé, kteří žijí tam, kde se pěstuje, říkají, že to voní jako peklo, Hades, ale chutná to jako nebe. A já jsem jedl durian a je to velmi dobré. Ovoce. Je chutné. Je zajímavé, když cestujete po světě, tak vidíte tolik divného ovoce. Nemůžu se dočkat, až budu jíst ze stromu života. Má takovou esenci, takové enzymy, které nedovolí našim buňkám zahynout. Bude nás to navěky obnovovat. Adam s Evou toto ovoce z tohoto stromu jedli a žili 900 let. Ale čím dále se jejich potomstvo od toho vzdalovalo, jejich délka života se zkracovala. Každý měsíc vydává své ovoce a listí toho stromu slouží k léčení národů. Takže má 12 druhů ovoce 12krát ročně. Kdysi jsem pracoval ve zmrzlinárně Baskin Robbins a vždy jsme měli alespoň 31 příchutí. Tento strom má 144 příchutí. Možná, že každý měsíc budou lidé přicházet, aby zjistili, jaká je nová příchuť ovoce. Nikdy se vám to neznechutí. A listí toho stromu slouží k léčení národů. Lidé si to přečtou a řeknou, kdo bude potřebovat v nebi léčení. Lidé snad v nebi onemocní, budou tam nemoci? Myslím, že když se sejdeme kolem tohoto stromu, abychom tam jedli, tak všechny národy, které jsou rozděleny v tomto světě zvyky, kulturami a rasami, budou uzdraveny. Když se sejdeme jako jedna rodina pod tímto stromem, všechny rozdíly budou uzdraveny. Neříká se tam, že bude k léčení nemocí, říká se tam k léčení národů, takže budeme všichni jedním národem, když se sejdeme pod tím stromem. Mám rád úžasné fakty o stromech. Toto je strom baobab, roste v Africe a říkají mu strom života. Protože prakticky každou část stromu je možné jíst a pít. Je to strom, který nabude při období dešťů, houbovitá kůra vstřebá spoustu vody a oni často dělají otvory na stranách a různá zvířata jdou a tuto vodu pijí. Může to zachránit člověka v suchém období. Malé lístky se mohou jíst jako špenát. Ovoce je velmi výživné, semena jsou taky jedlá, z kůry se dá
udělat oblečení. Proto mu místní říkají strom života, protože každá část se dá využít. A strom života, který stvořil Bůh, nám pomůže žít věčně. Jak se bude život v nebi lišit od života zde na zemi? O tom je nám řečeno mnoho krásných věcí. Lidé tady trpí chorobami. Je napsáno, tehdy prohlédnou oči slepých. Já fňukám a stěžuji si, protože jsem mýval perfektní zrak. A Karen říká, ty nemáš vůbec žádné problémy, protože ona nosila brýle, ještě než jsme se vzali. Stále měla potíže se zrakem. Teď to má lepší, protože měla operaci, ale teď můj zrak slábne. A já si říkám, člověče, nemůžu se dočkat nebe, protože každé oko bude jako dalekohled a budu vidět jako orel. Píše se a uši hluchých se otevřou. Náš sluch bude mnohem lepší. A lidé, kteří trpí nemocemi na tomto světě, tam budou všichni uzdraveni. Tehdy chromý bude skákat jako jelen. Jelen je jako gazela. Možná jste viděli gazelu, která skáče 5 metrů na jeden skok. Rád sleduji dokumenty o lidech, kteří poprvé chodili po měsíci. A když jste viděli, jak chodí po měsíci s velmi malou gravitací, v těch těžkých skafandrech vypadají jako baleríny. Jdou, hop, hop, hop. A já jsem si říkal, tohle je úžasné, budeme mít takovouto pružnost, budeme cítit lehkost. A jazyk němého se rozjásá. Lidé tady ani nedokážou mluvit a tam budou zpívat čistě. Nemohu se už dočkat nebe, abych zpíval čistě. A píše se, nebudou páchat zlo a nebudou škodit. V tomto světě mnoho zvířat, celé stvoření bylo narušeno. Rostliny mají trny a bodláky. To nebyl nikdy boží plán a zvířata se začala navzájem požírat. A komáři, kteří byli pravděpodobně opilovači, začali pít krev. Všechno se zkazilo kvůli hříchu, ale vše bude znovu obnoveno. Bible říká, že lev bude ležet s telátkem a dítě si bude hrát u díry jedovatého hada. Nebudou páchat zlo a nebudou škodit. Podělím se s vámi o jeden úžasný fakt. Toto je lev, tygr a medvěd. Říkají jim MLT. Byla zachráněna jako mláďata, která žila v domě nějakého drogového bose, který byl přepaden v Atlantě. On je koupil a žili tam v absolutní bídě. Ochranáři zvířat je vzali a dali je do zvířecího útočiště s názvem Archa, kde spolu žijí šťastně. A mají se navzájem rádi a hrají si spolu a zápasí a navzájem se olizují. Normálně byste si mysleli, že budou nepřátelé. A je řečeno, že v nebi beránek bude ležet se lvem a lev bude žrát cenu jako osel. Nic nebude v nebi ubližovat, nebude tam nic nebezpečné. Izajáš 11.6 říká, vlk bude pobývat s beránkem a malý chlapec je povede. Nikdy se nebudete bát, když dítě řekne, mami, tati, jdu si hrát do džungle, jdu si hrát do lesa. Řeknete, užij si to, nebude tam nic, čeho by se měli bát. Pustina rozkvete jako růže. Dnes jsou ve světě nehostinná pustá a neúrodná místa. Tam bude všechno nádherné. A nejpustší místa světa budou lepší než naše nejlepší zahrady. Takže všechno bude krásné a symetrické a pro oči naprosto okouzlující. A růže v tomto království nebudou mít žádné trny. Nikdo z obyvatel neřekne, jsem nemocen. Těším se na svět, kde nikdo nebude nemocný, nebudeme muset mít obavy o tyto neviditelné viry a bakterie, protože tam nebude nic, co by škodilo. Nebudeme muset mít obavy o naše milé, že zestárnou a zemřou, protože každý tam bude oplývat mladostí, skřídly jako orel. A smrti již nebude ani žalu, ani křiku. Žádná samota, žádné rozdělení. Nehodilo by se tedy říci amen? Na toto se těšíme. Jaká těla tam budou mít svatí? Bible nám to říká. Je napsáno, Pán Ježíš Kristus, ten promění naše ubohé tělo do podoby jeho slavného těla. Dnešní těla stárnou, umírají. A otázka je, zda budou naše těla jako jeho tělo, tedy jako tělo, které měl po svém vzkříšení. Jaké tělo měl Ježíš? Je Ježíšovo tělo skutečné, nebo je duch? Podívejme se do Bible. Poté, co Kristus vstal z mrtvých po ukřižování, několikrát se zjevil svým učedníkům. Když ho uviděli, tak si nejdříve mysleli, že je duch, protože se najednou objevil. Ale on jim řekl,
Podívejte se na mé ruce a nohy, na jizvy. Jsem to já. Dotkněte se mě a přesvědčte se. Duch přece nemá maso a kosti, jak vidíte, já je mám. On řekl, dotkněte se mě. A aby zdůraznil, že je skutečný, tak před nimi jedl. Při několika příležitostech s nimi jedl, dostal hlad. Adam s Evou měli před hříchem oslavené nesmrtelné tělo, ale kvůli hříchu začali stárnout. Už nemohli nadále jíst ze stromu života. Byli vyhnáni ze zahrady a jejich těla se stala porušenými, stárnoucími těly. A Ježíš měl skutečné tělo. Bůh vytvořil muže a ženu na světě proto, aby dělali skutečné věci. A on dokončí svůj původní plán. Jaká další povzbuzující zaslíbení najdeme v Božím slově? Je napsáno, až k vám pošle ohlášeného Mesiáše Ježíše, který zatím musí zůstat v nebi až do času nápravy nebo obnovení všech věcí. Obnova znamená upgrade, vylepšení. Jednou jsem někam cestoval kvůli kázání a pamatuji si, že jsem byl na letišti v St. Louis a chtěl jsem si půjčit auto. A bylo už celkem pozdě večer a za přepážkou byla jedna slečna, podívala se na mě a řekla, jste to vy? Z televize? A nikdy nevím, co mám říct, protože jednou jsem řekl ano a oni řekli, jo, vy jste ten prodavač aut z Relate. Ne, to nejsem já. Takže jsem řekl ano a dodal jsem The Amazing Facts. Ona povídá, o, ano, moc se mi líbí vaše programy. Byla velmi milá a tak se rozhlížela a povídá, dám vám upgrade. Říkám, to je od vás velmi pěkné. A ona se zeptala, co byste řekl na kabriolet? Já jsem řekl, vždyť venku právě sněží. A ona řekla, aha, promiňte, to mi nenapadlo. Ale řekla, ale máme manažerský vůz, nikdo si ho nebere. Dám vám manažerské auto, protože auto, které bychom vám dali, tu stejně nemáme. Takže vám dáme upgrade. Dáme vám něco lepšího. Máme Cadillac, má vyhřívaný volant, určitě se vám bude líbit. Pomyslel jsem si, vyhřívaný volant, to je propadavky, vyhřívání volantu. Tak jsem to auto vzal, vyzkoušel a říkám si, to je ale pěkné, okamžitě to vyhřívá ruce. A pak jsem byl trochu v rozpacích, protože jsem měl tento luxusní Cadillac a jel jsem kázat do skromného sboru. A myslel jsem si, jak tohle bude vypadat. Oni si pomyslí, že pastor Doug plýtvá firemními penězi, aby si cestoval ve velkém stylu. A tak jsem zaparkoval co nejdéle od sboru, co to šlo, a doufal, že nikdo si mě nevšimne. Ale když jsem vystoupil a chtěl zamknout auto, tak jsem zmáčkl místo zamykání alarm. A auto začalo troubit. A všichni členové na parkovišti se otočili ke mně a já, no to snad ne. Znáte to, vaše hříchy vás doženou. V každém případě někdy dostaneme upgrade. A když jsme jeli s Karen na svatební cestu, objednali jsme si plavbu přes panamský průplav. Byla to krásná loď, bylo to moc pěkné. A byli jsme nadšení, když průvodkyně z cestovky telefonovala, byla to naše kamarádka, a řekla, pracovníci lodě mi řekli, že mají pro vás volný jeden luxusní pokoj, ten nejlepší. Takový pokoj je tady jen jeden, má balkon. Já jsem byl tak nadšený, že tam Karen přivedu, protože ji miluji. A chtěl jsem jí dát upgrade a ukázat jí ten pokoj. Ježíš nám dá ten největší upgrade. Bible říká, že obnoví všechny věci ne tak, jak byly, ale budou ještě lepší, než byly. On nenechá ďábla zruinovat tuto planetu. Nebudeme se dívat celou věčnost na svět a říkat, bylo to mnohem hezčí, než to Satan zničil. Podíváme se na to a řekneme, je to dokonce lepší, než co Bůh původně stvořil. To jsou ti, kteří následují Beránka, kamkoliv jde. Ti, kteří budou žít v tomto městě, přátelé, jde o to, pokud jednou tam chcete následovat Beránka, musíte ho nejdříve následovat teď a tady. Zde začíná naše následování Beránka, pokud ho chceme následovat v tom novém království. Budou lidi v nebi trápit smutné a bolestivé vzpomínky z tohoto života? Ne, Bible říká, na minulé věci se zapomene, nikdo už nebude o nich přemýšlet. Ne, že by to bylo tak, že při vzkříšení si nebudeme pamatovat, že nás Bůh zachránil, nezapomeneme, co Ježíš pro nás ve své oběti udělal, ale bude to tak, že ta sláva světa, kterou uvidíme, bude tak oslnivá, tak nádherná, že úplně zatmí bolestivé vzpomínky. Je to jako ten text z písma, který říká, večer se uhostí pláč, ale ráno jásot.
A Bible nám říká, že když žena rodí, tak může naříkat a sténat v bolestech, ale jakmile se dítě narodí, tak na bolest zapomene, protože se raduje z dítěte. A to je význam toho, že nám to nepřijde na mysl. Ale nikdy nezapomeneme na to, co Ježíš za nás zaplatil, protože celou věčnost bude mít na svých rukou jizvy. Rozpoznají se lidé mezi sebou v Božím království? Tuto otázku dostáváme často. Lidé přemýšlí, když se dostanu do nebe, jak najdu babičku? Bylo jí 90 let, když zemřela. Budu se toulat po nebi a hledat babičku mezi miliony lidí? V 1. Korintským 13 je zaslíbení. Toto je kapitola, která mluví o lásce. Je napsáno, ale potom poznám plně, tak jako Bůh zná mě. Když máte přítele, tak si na něm nevážíte jenom toho, co vidíte zvenku, ale vnímáte charakter a ducha, který je uvnitř. A my je poznáme, rozpoznáme dle toho, jací jsou. A musíme pamatovat, že v nebi budeme naplněni Duchem Svatým. Budeme mít menší schopnost rozeznání? Ne, větší. Budeme mít duchovní rozpoznávání. A tak se rychle podíváme kolem sebe a rozpoznáme lidi, které jsme sotva v tomto životě znali. A budeme vědět přesně, kdo jsou a budeme moc rádi, že sdílí naši víru. Jaká další nádherná zaslíbení nám Bůh dává ohledně svého přicházejícího království? Máme tu několik věcí. Je napsáno, Hospodinovi zachránění se nevrátí na Sion, přijdou s jásáním s věčnou radostí na tvářích. Jaký je tvůj nejoblíbenější verš, Karen? Žalm 16:11. V tvé pravici je věčné blaho. Takže Bible nám říká, že v nebi vládne radost. Budou tam různé stupně radosti, ale nikdy tam nebudete cítit smutek a bolest, které prožíváme v tomto životě. V tvé pravici je věčné blaho. Tady je tvůj verš, myslel jsem si, že tam je. Ulice toho města budou plné chlapců a děvčat, kteří se tam budou hrát. Zachariáš 8:5. V nebi budou děti, ale to neznamená, že zůstanou dětmi navěky, protože Bůh stvořil děti, aby vyrostly. Ale některé, které zemřely nebo které budou proměněny, když přijde Ježíš a budou ještě dětmi, když přijdou do nebe, tak budou mít oslabená dětská těla, ale potom vyrostou. A myslím si, že porostou mnohem pomaleji. V Biblii je verš, který říká, že dítě nezemře do svých 100 let. To znamená, že dítě nepřestane být dítětem do svých 100 let. Když se podíváte na dobu po zahradě Eden, tak se lidé nebrali, dokud jim nebylo 100 let. Tedy na věčnosti se budeme těšit z toho, jak děti rostou. A bude to probíhat mnohem pomaleji. A ano, v nebi budou děti, v nebi budou miminka. Mnoho rodičů tam bude mít znovu své děti, o které přišli v tomto životě. Běží a nejsou vyčerpáni, kráčí a nejsou znaveni. Budeme mít věčnou vitalitu. Bude tam stále čas na odpočinek, ale bude to potěšení. Nebude to vyčerpání, které teď pociťujeme. Vznášejí se na křídlech jako orly. A je i píseň, která mluví o tomto verši. Ti, kdo očekávají na Hospodina, nabývají nové síly, vznášejí se na křídlech jako orly. Jednou jsem letěl s Karen, jsem pilot, a letěli jsme v Coloradu ve výšce přes 4200 metrů. Byli jsme vysoko nad mraky a proletěli jsme kolem orla. A já jsem si pomyslel, jak se dostal tak vysoko? Proč vůbec chce být tak vysoko? Tak vysoko nad horami a vším. On si prostě užíval ten let a chytal teplé proudy a letěl co nejvýš, jak jen mohl. Je řečeno, že budeme mít takovouto sílu a energii. Můžeme slovy dostatečně popsat nové Boží království? Tento verš jsem už říkal 1. Korintským 2:9. Co oko nevidělo, tedy nikdy, a ucho neslyšelo a na lidské srdce, nebo do lidské představy, nevstoupilo, to Bůh připravil těm, kdo ho co? Milují. Jaký je předpoklad, abychom se mohli radovat z těchto věcí? Musíme milovat Pána. Co je největší odměnou nového Božího království? Sám Bůh bude s nimi. Víte, v zahradě Eden Bůh měl ve zvyku hovořit s člověkem a poté, co Adam s Evou zhřešili, tak je řečeno, že utekli od Boha. Bůh neodešel od nás, Bůh přišel za námi. První otázkou v Biblii je, že se Bůh ptá, kde jsi? Vlastně první otázku klade ďábel, když zpochybňuje Boží slovo, když řekl, neřekl Bůh? Poté, co člověk zhřešil, tak první otázka, kterou Bůh klade, je, kde jsi? A první otázka v Novém zákoně je, kde je, když mudrci hledali Ježíše.
Oddělili jsme se od Boha kvůli hříchu. Ježíš přišel na tento svět, aby nám dal žebřík. Jákob měl sen o žebříku, který spojoval nebe se zemí. Tedy on nás chce znovu spojit a o to jde. Chceme být v Boží přítomnosti. A když lidé přemýšlí, co je tou nejslavnější věcí v nebi, já se třeba těším na cestování do jiných galaxií a slunečních soustav. Já prostě miluji cestování a objevování. Některé děti se mohou těšit na to, že obejmou lva a ponoří prsty do jeho hřívy, aniž by se báli, nebo až budou sjíždět na krku žirafy jako na klouzačce, nebo dělat vodní lyžování na skleněném jezeře. Každý má nějaký svůj sen o tom, jak to bude v nebi nádherné, ale největší radost bude z toho, že jste v přítomnosti všemocného stvořitele. Jen pomyslete na to, jak je velký vesmír a on říká, já přestěhuji hlavní město vesmíru na tuto planetu, která se vzbouřila, abych jim ukázal svou lásku, že jsem je přijmul a odpustil jim. A to je největší podsta, že můžeme být v jeho přítomnosti a být s ním. Co může mít větší hodnotu? Nic. 14. otázka. Co vyloučí lidi z Božího nebeského království? Je jedna věc, která nám zabrání vejít. A nevstoupí do něho nic nečistého. Musíme dostat odpuštění a očištění z našich hříchů. Ježíš nás přišel zachránit z našich hříchů a on může a chce a udělá to. Může z vás vytvořit nové stvoření a váš život bude lepší. Hojný život nezačíná, až Ježíš přijde. Pro křesťana začíná hojný život teď a když ho přijmete, budete mít radost. Radost není jen v nebi, radost je tady. Kristus řekl, že už teď dostaneme radost a pokoj, nemusíme čekat na nebe. Ale nevím, jak můžeme mít pokoj bez Boha. Bible nám říká, kdo vítězí, dostane toto vše za dědictví. Otázkou je, co můžu s hříchem udělat? Odpověď, jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. Mnozí lidé jsou ochotni vyměnit věčný život ve světě, kde budou mít oslavená těla, kde je radost a blaženost, kterou si ani nedokážete představit, každý pocit v nebi bude pulzovat radostí, a oni toto dokážou obětovat za tak málo tady na zemi. Bůh nám nabízí věčnou radost na věky a lidé se toho vzdávají a ani si tento život neužijí. Představte si na moment, že by k vám někdo přišel a řekl, chtěl bych vám dát šek na $1 miliardu. A vy řeknete, to mě zajímá, co mi k tomu řeknete? A on řekne, dostanete $1 miliardu, můžete si vzít ty peníze a jet do Las Vegas a utrácet je za cokoliv chcete jeden rok. A vy na to, dobře. A on dále. A po roce budete vhozeni do ohnivého jezera a schoříte. Řeknete, to zní lákavě? Možná by se našlo pár zvláštních lidí, kteří by řekli ano, ale nevím, proč byste s tímhle souhlasili, protože po prvním dnu s vaší novou kreditní kartou a vším pozemským potěšením, které byste měli, byste si řekli, zbývá mi ještě 364 dnů a pak půjdu do ohně. Další den, zbývá mi 363 dnů a potom oheň. Půjdu se podívat na další film. Rád bych viděl, jak byste si ho užívali, nebo půjdu na další show, půjdu do baru, budu si užívat všechny věci v tomto hříšném městě. Omlouvám se přátelům, kteří následují z Las Vegas. Vím, že v Las Vegas jsou také dobří lidé, ale víte, máte takovou reputaci. Nicméně, jak si to můžete užívat? Ale takto žije dnes spousta lidí. Den za dnem, není to rok, může to být 70 let, 90 let, ale oni prostě obětují věčnost za dočasné hříšné potěšení. Bible říká, že Mojžíš se vzdal příležitosti stát se vládcem nejbohatšího království světa Egypta tenkrát v jeho době. Odmítl být nazýván synem faraonovy dcery a vyvolil si raději spolu s Božím lidem snášet útrapy, než mít dočasný požitek z hříchu. On řekl, toto je dočasné. Abraham vyhlížel město, které má základy, jehož stavitelem a tvůrcem je Bůh. Proč bychom obětovali to, co nám Bůh nabízí, za něco dočasné? Otázka je, věříte tomu? Jako když se zeptáte dítěte, chtěl bys raději jeden kopeček zmrzliny teď, anebo kopeček zmrzliny každý den o měsíc později? Mnoho z nich řekne, chci ten kopeček teď. Oni nepřemýšlí, protože jsou nevyspělí. Ale mnoho lidí ve světě dělá stejná rozhodnutí, obětují věčný život.
Ano, je pravda, že máme v životě boje. Zápasíme, když jsme ztraceni, i když jsme spasení. Všichni mají problémy. Když pro křesťany je to mnohem snazší. Ale každopádně je lepší zvládnout těžké věci teď, na krátkou dobu, a v budoucnu se navěky radovat. Ježíš řekl, pokud mě chcete následovat, musíte se vzepřít, vzít svůj kříž a přijdou i nějaké zápasy. Ale je to radost. Křesťanství něco stojí, ale vyplatí se to mnohem víc, než za to dáte. Proč bychom si to, přátelé, nechali ujít? Jaký je podle Ježíše vzorec pro úspěch v tomto a příštím životě? Hledejte však nejprve Boží království a jeho spravedlnost a to všechno vám bude přidáno. Toto je priorita pro štěstí. Hledejte nejdříve Boží království. A není to jenom být v nebi. Celé Boží království je o Ježíši. Je to o osobě, je to o vztahu lásky s někým. Vše ostatní jsou jen ozdoby, ale tou hlavní myšlenkou je, že vám chce ukázat, že má pro vás něco mnohem lepšího. Touha se vyhnout peklu a jít do nebe je dobrý začátek pro věřícího, ale když dospějete, nebude to jenom o tom vyhnout se peklu a jít do nebe. Bude to o tom, že chcete být s Kristem, to je ten rozdíl. Čtu teď jednu fascinující knihu, je to o životě a cestách Marka Pola. Je neuvěřitelné, co prožil tento mladý benátský chlapec, kterému bylo 18 let, když ho jeho otec a strýc vzali na jejich druhou cestu do mongolské říše. Byla to tenkrát jedna z největších říší světa a kvůli okolnostem a politice se nemohl vrátit domů a tak tam žil 20 let a spřátelil se s velkým Kublaj Chánem. Byla to tehdy nejrozsáhlejší říše světa. A on viděl naprosto úžasné věci. A vyprávěl, měl vlastní stádo 400 slonů a každý den stolovalo u jeho stolu 10 000 lidí a seděl na zlatém trůnu a potom popisoval divy Číny, mluvil o zdi dlouhé přes 1 000 mil, už zjistili, že má 1 500 mil, mluvil o papírových bankovkách, o poštovním systému, kdy mohli doručit zprávy do 100 mil za 2 dny. A když se vrátil, tak si lidé v Benátkách nejdříve říkali, že je to úžasné, pak řekli, ty jsi blázen a nakonec ty lžeš. Marco Polo jim řekl, oni kopají kameny ze země místo dřeva a potom je pálí jako palivo. Ale oni neznali uhlí a řekli, to není možné. A říkali jim o střelném prachu a všech těch divech Číny a oni řekli, ty jsi pomatený. Nakonec, když Marco Polo ležel na smrtelné posteli, bylo mu přes 70 let, přišli za ním jeho přátelé a někteří kněží a řekli mu, brzy se setkáš se svým stvořitelem, nemyslíš, že bys měl činit pokání z těch přehnaných příběhů, které si říkal o mongolské říši a Číně? A on řekl, činit pokání? Já jsem vám neřekl ani polovinu z toho, co jsem viděl. Přátelé, bez ohledu na to, jak dlouho bych mluvil o nebi, neřekl bych vám ani zlomek toho, co Bůh připravil pro ty, kteří ho milují. Proč byste to vše obětovali za dočasné, neuspokojující potěšení hříchu na malou chvíli? To prostě nestojí za to. Zvláště, když někdo dal svůj život a prolil svoji krev, aby vám bylo odpuštěno a abyste mohli být v tom království. Nechcete se pro něj rozhodnout? Ježíš nám to umožnil. Ne, abyste získali pozemské království, ne jako mongolskou říši, ale on říká, blahoslavení tiší, neboť oni dědičně obdrží zemi. On má pro vás místo, staví pro vás příbytek. Nechtěli byste tam být, když tolik zaplatil, aby vám koupil lístek? Na závěr bych se s vámi chtěl pomodlit a můžete mu říct své ano. Milující pane, děkujeme ti za zaslíbení, které nám dáváš ve svém slově, za nádherné obrazy, které dáváš, aby naše pozemská mysl mohla pochopit slávu, která přijde. Pane, je naší touhou, abychom byli očištěni krví tvého syna, abychom mohli být v tom království. Odpusť nám naše hříchy. Někteří, pane, ještě neudělali rozhodnutí svěřit ti své životy. Pomoz jim si uvědomit, co jim prospěje, kdyby získali celý svět, ale svou duši ztratili. Nebo co dá člověk výměnou za svou duši. Prosím, aby udělali moudré rozhodnutí a hledali nejdříve tvé království a tvou spravedlnost. Požehnej je pokojem a radostí a hojným životem zde a věčným životem ve světě, který přijde skrze Ježíše. O to prosíme v jeho jménu. Amen. Ještě neodcházejte, přátelé, za chvíli budeme s pastorem Rossem odpovídat na vaše biblické otázky.
Přátelé, vítejte zpět v Zjevení pro dnešek. Budeme odpovídat na vaše biblické otázky a chceme poděkovat všem, kteří je poslali. Pastor Doug měl dnes přednášku o nebi a tohoto tématu se týká mnoho otázek. A předtím, než se dostaneme k otázkám, které uvidíte na obrazovce, mám tu jednu otázku, která si myslím je velmi důležitá a chtěl bych ji hned položit. Jsi na ní připraven? Já nevím. Je to skutečná otázka. Nevymysleli jsme si ji. Bude mít pastor Doug v nebi vlasy? To platí o pastorovi Rossovi taky. Ale mám na to osobní názor, a to sice, že vlasy na hlavě muže způsobují hřích. Bible říká, že Samson se dostal do problému kvůli svým vlasům. Absalom to samé. Naopak Elíša měl Božího ducha a chlapci na něj pokřikovali, táhni plešoune, takže můžete na to mít svůj názor. Velmi dobře, tak to bychom měli. Dobře, podíváme se na některé otázky, které tu máme, a první z ní. Jak může být nebe šťastným místem, když spasení pomyslí na své milé, kteří jsou ztracení? Jak může být nebe šťastné místo, když budou myslet na ztracené? Za prvé si myslím, že milénium bude období smutku. Myslím, že ve Zjevení 21, což je po miléniu, se říká, že Bůh setře každou slzu z jejich očí, z očí Božího lidu. Takže během milénia si budeme klást otázky a řekneme si, proč tady není tato osoba? A pravděpodobně také řekneme, proč je tato osoba tady. Myslím, že v nebi budou nějaká překvapení. Jeden pastor řekl, že tam budou tři velká překvapení. První bude, že tam uvidíme lidi, o kterých jsme si mysleli, že se tam nikdy nedostanou. Další překvapení bude, že tam nebudou lidé, o kterých jsme si byli jisti, že tam budou. A třetí překvapení bude, že tam budeme my. Budeme mít tedy mnoho otázek a možná v tomto období bude nějaký smutek, ale ve Zjevení 21 je napsáno, že Bůh setře každou slzu. To je samozřejmě posouzení bezbožných a celá ta epizoda smutku bude za námi. Dobře. Další otázka je, má apoštol Petr na starosti brány svatého města? Možná jste slyšeli, jak lidé mluví o tom, že Petr stojí u brány Nového Jeruzaléma. Ano, to v podstatě pochází z mytologie. Tam Petr hlídá zlaté brány. Nevím, kde to poprvé vzniklo. Myslím si, že je to na základě toho verše, který si lidé často špatně vykládají, kde Ježíš řekl, dávám ti klíče od království. A že nějakým způsobem Petr dostal klíče od bran a každý, kdo tam jde, musí projít kolem apoštola Petra, který tam stojí s velkým zápisníkem a perem za uchem a kontroluje, kdo byl neposlušný a kdo byl hodný, já nevím, ale v Bibli to není. Dobře. Soudit bude Bůh, všichni se postavíme před soudnou stolici Boží, ne před Petrem. Dobře, je tu další otázka. Budou děti, které zemřely, zachráněny v Božím království? Každé dítě, které zemře před věkem odpovědnosti, zvláště od věřících, je posuzováno citlivě. V 1. Korinským kapitole 7. čteme, že děti věřících jsou posvěceni vírou jejich věřících rodičů. Takže pokud dítě zemře před dosažením věku odpovědnosti, a Bible nám neříká přesný věk, kdy to je, ale dokud nejsou dost staré na to, aby pochopili důsledky dobrého a špatného a svých rozhodnutí, tak věřím, že budou zachráněny. A jak jsem řekl v přednášce, tak při vzkříšení k mnoha rodičům přijdou andělé a přinesou jim jejich děti. Dobře, podíváme se teď na některé otázky, které k nám byly poslány. Toto je docela důležitá otázka. Jak získám zpátky mou první lásku k Ježíši, kterou jsem ztratil? To je velmi dobrá otázka. Ve Zjevení 2. kapitole se mluví o efeské církvi. A Ježíš v kritice na tuto církev říká, opustil si svou první lásku a říká, rozpomeň se, odkud jsi spadl, učiň pokání a začni jednat jako dřív. Tedy někdy bychom si měli vzpomenout, jak jsme byli Ježíši vděční, že odpustil naše hříchy a za naději, radost a tu zkušenost. A najdeme to jako dříve tak, že budeme činit pokání z našich hříchů, budeme číst jeho slovo, budeme si připomínat jeho zaslíbení a uvědomíme si ten kontrast. Víte, někdy je to podobné i v manželství. Pokud mladí lidé spolu chodí, tak jejich oči se jiskří. A tak by to mělo být, protože to je něco nového, je to nový vztah.
ale nikdy bychom neměli ztratit tu jiskru lásky a ocenění. A Pán chce, abychom k němu měli stejnou oddanost, kterou jsme měli na počátku. Dobře, máme tu další otázku. Budeme mít v nebi křídla jako andělé? Myslím, že jsou verše, které to naznačují, jako ten verš u Izajáše, který říká, vznášejí se na křídlech jako orly. A mám rád tu píseň Skálo klaná pro můj hřích, ve které se zpívá, vzlétneme k neznámým světům a uzříme tě na tvém soudním trůnu. Není konkrétní biblický verš, který by to říkal, ale věřím, že je to pravda. Ale je napsáno, vznášejí se na křídlech jako orly. Víte, my nevíme, jak andělé létají. Když se Daniel modlil, anděl Gabriel přišel z nebe a objevil se během pár minut. Zdá se, že andělé jsou rychlí. Rychlost světla je 300 000 km za sekundu. Rychlost zvuku je zhruba 1200 km za hodinu. To záleží na tlaku. Pak máme rychlost myšlenky. Tedy andělé letí rychlostí, o které nemá fyzika momentálně ani ponětí. Ale myslím, že Bůh nám dá schopnost se pohybovat nad zemí. Asi jako v některých filmech. Ne. Dobře, další otázka, kterou tu máme, je. Pokud v nebi nebudeme stárnout, jaký věk budeme po celou věčnost mít a můžeme si ten věk zvolit? Víte, i když budeme spaseni, myslím, že budeme růst, když dostaneme oslavená těla a budeme v nebi. Adam s Evou žili mnohem déle než průměrný člověk. Myslím si, že Adam s Evou nebyli menší než my. Nevyvinuli se z opic, které se postupně napřimovaly. Myslím, že Adam s Evou byli větší a ušlechtilejší. A Bible mluví o lidech, kteří byli vyšší postavy. Myslím, že vyrosteme do dokonalého věku vyspělosti, ale myslím, že nebudeme mít žádný z těch nežádoucích efektů, které dnes vidíme. Všichni mluví o tom, že po třicítce začne u vás proces stárnutí. A říká, že když je vám 29, 30, jste v těch nejlepších letech. Nevím. Takže budeme cítit dokonalou vitalitu a mládí na věky. Dobře, budeme šťastní, ať už bude ten věk jakýkoliv. Další otázka je, Genesis 6. kapitola mluví o obrech na zemi. Kde se vzali? Nože, právě jsem se zmínil, že na počátku byli Adam s Evou daleko větší a nebylo to jen do potopy. Budeme o tom mluvit více v jedné přednášce o zjevení, ale po potopě se začala délka života snižovat a myslíme si, že se také změnila postava člověka. Ale když si děti Seta začali brát děti Kaina, tak je řečeno, že jejich potomci byli zvláště robustní a velmi vysocí. Ale dokonce i za Davida po potopě vystupuje Goliáš a nejen on, ale také tam byl celý národ obrů. Ve 4. Mojžíšově se mluví o Anákovcích a byl tam jeden král větší než Goliáš. Není řečeno, jak byl vysoký. Ale je řečeno, že jeho postel měla dle našich měřítek 4 metry. A zvědové, kteří se vrátili k Mojžíši, mu řekli, ve srovnání s Anákovci vypadáme jako kobylky. Takže tu existovaly rasy vysokých lidí, které přežily dokonce potopu. A pak se genetická vitalita ztrácela a všichni jsme nakonec tak nějak podsaditý, zemitý. Dobře, další otázka, kterou tu máme. Mluvil jsi o branách Nového Jeruzaléma, kterých je 12. Otázka je, jaký je význam čísla 12? To je další věc, proč si lidé myslí, že Jan byl inspirovaný, když napsal zjevení, protože matematická čísla, která používá, přesahují běžné poznatky rybáře. Tesaři zjistili, že 12 je perfektním číslem pro stavby dřevěných konstrukcí. A je k tomu důvod. Když říkáme, že stopa má 12 palců, tak to je odvozeno od délky chodidla anglického monarchy. A oni řekli, to nemůžeme použít, musíme najít přesné měření na konstrukce, protože vznikalo mnoho zmatků. Tak to rozdělili na 12 palců, protože 12 je dělitelná jedničkou, dvojkou, trojkou, čtyřkou, šestkou a 12. Takže pro konstrukce to je perfektní číslo a je to symbol Boží církve. Když o tom přemýšlíte, tak ty rozměry jsou pozoruhodné. Dobře, další otázka zní. Budou v nebi oceánští a morští tvorové? Zjevení nám říká, a pastore, budeš mi muset pomoci, je to zjevení 22, kde se říká, že moře už nebude,
Nebo je to zjevení 21? A když je řečeno, že moře už nebude, tak si nemyslím, že tam nebudou velké masy vody, protože všechny řeky se do něčeho vlévají. Takže věřím, že ty řeky, které tečou z Božího trůnu, se budou vlévat do krásné masy vody. Ale ne do moře, které známe teď. Od potopy začala být voda slaná, plná soli. Je to hranice, která rozděluje. A tam nebude nic, co rozděluje. Nebudou tam běsnivá moře s bouřemi. A nebude to voda, ve které se nedá plavat bez překrytí očí nebo z které se nedá napít, aniž by vám bylo špatně. Takže když je řečeno, moře už nebude, znamená to moře, které máme teď. Myslím, že ten verš, o kterém si mluvil, je zjevení 21, verš 1. Ano, tam to je. Je to o novém nebi a nové zemi a že moře tam již není. Ano. Je to po miléniu. Další otázka, kterou zde máme, je, co je neodpustitelný hřích? Zjednodušeně je to takto. Když člověk neustále vzdoruje Božímu hlasu, hlasitost Ducha Svatého klesá, až se můžete dostat do bodu, kdy už Boží hlas neslyšíte. Většina lidí, kteří mají obavy, že se toho dopustili, se toho pravděpodobně nedopustili. Mnozí lidé volají do našeho rádiového programu a říkají, obávám se, že jsem se dopustil neodpustitelného hříchu. A my víme, že pokud volají, tak na nich duch pracuje. Pravděpodobně se ho nedopustili. Ale když se dostanete do bodu jako Jidáš, že jste zarmoutili Božího ducha, nebo Saul, když šel k věštkyni místo, aby šel k Bohu, a Jidáš byl ochoten zradit Ježíše za 30 stříbrných, tak můžete dosáhnout bodu, z kterého není návratu zpět. Samozřejmě toho člověk dosáhne, když zemře, jeho hříchy nemohou být odpuštěny. Ale někteří toho dosáhnou ve svém životě vytrvalým zatvrzováním svého srdce vůči Bohu, až nakonec ztratí schopnost toužit po vykoupení. V zásadě zarmoutili Ducha Svatého tím, že snížili jeho hlasitost a už nemají, co by je usvědčilo. Dobře, další otázka, kterou tu máme, možná se ptá dítě. Je v Biblii zmínka o dinosaurech a budou v nebi? Myslím, že Bůh bude mít spoustu zvířat, které budou v nebi. Už jsem říkal, že tam bude lev a vlk a beránek a had a medvěd. O těch je konkrétně napsáno, že budou v nebi. Jsem si jist, že i mnohá zvířata, která už vyhynula, budou v nebi. Zvířata, o kterých možná ani nevíme. Existovaly obrovští plazy a mnoho z nich mohlo být v Božím originálním plánu. Bůh stvořil hada. Had nebyl špatný, když ho Bůh stvořil. Byl jen pak posedlý ďáblem. Možná tam budou nějací velcí dinosauři. Mnohá umělecká vyobrazení dinosaurů jsou docela ošklivá. Jako dítě jsem chtěl být paleontologem a znal jsem všechna jejich jména. Ale všichni byli šedí, zelení a jednotvární. A já si pomyslel, ti jsou ale oškliví. Ale potom začali být umělci více kreativní a uvědomili si, ještěři, kteří žijí dnes, mají krásné barvy. A když máte stegosaura a dáte mu jiné barvy, najednou to je pozoruhodný tvor. Takže si myslím, že tam budou nějaká zvířata, kterým říkáme dinosauři. Bible mluví o létajících ještěrech. Svět mluví o dracích. Jsou létající pterodaktylové a myslím, že budeme v úžasu nad různými druhy tvorů, ale žádný z nich nebude hrozný bouřlivý ještěr, jak vyobrazují dinosaury. Nic, co by nám v nebi ublížilo. Dobře, velmi dobře. A říká by... Ne, ty, co v Jurském parku žerou lidi. Je někde v Bibli zmínka o dinosaurech? No, je tam verš, který mluví o Behemótovi v Jobovi. Ano, je řečeno, že jeho ocas je jako cedr. A badatelé o tom přemýšlejí. A když se podíváte na ten další popis, že jeho nohy jsou jako kmen, tak si pomyslíte, to může být slon. Ale pak se píše, že jeho ocas je jako cedr. To je velký strom. Slon má malý lanovitý ocas, takže si myslím, že tam byli nějací brontosauři a dinosauři, kteří měli velké nohy a dlouhé hrubé ocasy jako cedr. Někteří tedy přemýšlejí, zda se tu nemluví o prehistorických a vyhynulých obrovských ještěrech. A v knize Job se také píše o Leviatanovi. Ano, to je zase mořský živočich. Velké mořské zvíře. Další otázka se týká smutných vzpomínek, které máme tady na zemi. Budeme si je v nebi pamatovat? Ne, myslím, že všichni to známe. I poté, co učiníme pokání z našich hříchů a poprosíme Boha o odpuštění, tak nám to tady Satan může nadále připomínat. A my svraštíme obličej, když pomyslíme na věci, které jsme řekli nebo udělali. Nemyslím si, že toto budeme prožívat na věčnosti, protože budeme věřit, že Bůh nám odpustil a pokud nám Bůh odpustil, tak bychom si měli odpustit i sami. Je to jako znovuzrození, jste nové stvoření. Ten starý člověk, který dělal ty hrozné věci, už nežije. Jedině takto se já mohu vyrovnat se svou minulostí.
řeknu, ta osoba je mrtvá a pryč. Teď jsem nový člověk. A to je div znovu zrození, nový začátek. Takže přátelé, bez ohledu na to, co jste dříve udělali, můžete být novým člověkem, být znovu zrozeni. To řekl sám Ježíš, nenarodíte-li se kdo znovu, nevejdete do Božího království. Někdo se ptá, chápu potřebu nové země, ale proč by mělo být nové i nebe? Ta otázka možná byla napsaná předtím, než jsme o tom mluvili v přednášce. Když je řečeno, stvořím nová nebesa, tak slovo nebesa znamená atmosféru. Bible nám říká v 2. Petrově kapitole 3. Nebesa s rachotem pominou. To se vztahuje na atmosféru. Když dnes vidíte záblesk světla, který letí rychlostí světla a o 5 sekund později slyšíte zvuk, to vše se děje v atmosféře. Takže, když se mluví, že nebesa s rachotem pominou, bude to blýskání. Ježíš řekl, že jeho příchod bude jako blesk od východu na západ. Tato atmosféra bude očištěna, nově stvořená. Celá atmosféra se vlivem hříchu změnila. Před Noem nikdy nepršelo, zjevně byly věci jinak. A mnozí bibličtí učenci věří, že hodnoty kyslíku byly vyšší. Dokonce i fosilní záznamy odhalují, že zvířata byla daleko větší. Našli bobra dlouhého 3 metry. Dnes mi někdo poslal e-mail o tom, že objevili arktického ptáka, který měl rozpětí křídel asi 2,5 metru. To je mnohem více, než má albatros. Byla to tenkrát taková malá letadla. Vše se zmenšilo, atmosféra se změnila. Bůh tuto atmosféru obnoví na osvěžující, zdravou, jaká byla před nákazou hříchem. Dobře, někdo další se ptá, jaké druhy práce budeme dělat na nové zemi? Nože, já budu dělat badatele, ale také rád stavím. Je řečeno, že budeme stavět domy a obývat je. Bůh zamýšlel, aby byl každý člověk jiný. Všimněte si jednu věc. V Novém Jeruzalémě bude 12 bran a každá z bran bude mít nad sebou jiné jméno. A bude tam 12 základů. Velekněz měl u srdce na náprsníku 12 kamínků, které představovaly 12 kmenů Izraele. A každý z nich byl jiný. Bůh nás stvořil všechny odlišné. Když se podíváš, jaké různé kombinace získáš z 12 čísel, dostaneš skoro nekonečné množství různorodosti a kombinací. Takže každý bude jedinečný. Budeme mít jedinečné dary a touhy a dovednosti a dělat všechno možné. Myslím, že budeme něco vytvářet. Bůh je stvořitel. Byli jsme stvoření k jeho obrazu. Budeme dělat a vytvářet věci a bude to nádherné. Dobře, máme další otázku od 8letého chlapce. Jak poznám, že jsou mé hříchy odpuštěny? Nejdříve bych řekl, že čiň pokání ze svých hříchů, řekni Bohu, je mi to líto. Vyznej mu své hříchy. A řekni, Ježíši, vím, že jsi zemřel za mé hříchy, prosím, odpust mi. Bible zaslibuje v 1. Janově kapitole 1. verši 9. Jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. On to udělá, věř mu. A udělá to. Když uděláš chybu, znovu ho popros o odpuštění. On tě zvedne a ty půjdeš dále s Pánem a budeš se stále učit konat dobro. Další otázka zní, jak dlouho potrvá cesta ze země do nebe poté, co přijde Ježíš? Ještě jsme se k tomu verši nedostali, ale je verš, který mluví o tichu v nebi asi na půl hodiny. A jak budeme postupovat v semináři, budeme mluvit o výkladu proroctví a prorockého času. A v prorockém čase jeden den znamená rok. Mnoho textů to říká. A pokud den je rok, tak jedna hodina bude 15 dní. Je to 24 roku. A polovina z toho bude asi 7 dní. Takže někteří přemýšlejí, znamená to, že Bohu potrvá 7 dní sem přijít, zachránit vykoupené a vzít nás zpět? Možná nás cestou zpět do nebe vezme na výlet. Nemyslím, že bude někdo spěchat. To je jedna spekulace. Ano, to je zjevení kapitola 8, otevření sedmé pečeti. Ano. Mlčení asi na půl hodiny. Další otázka, kterou tu máme, je, jak to bude s manželstvím a dětmi v nebi? Budou naše rodiny spolu?
Když o tom Ježíš mluvil v Matouši a myslím, že také v Markovi, odpovídá na otázku Saduceů. Oni se ho ptali na vzkříšení a vytvořili scénář ženy, vdovy, která se vdala za několik bratrů. Ptali se ho, kdo ji bude mít za manželku v nebi. Ježíš řekl, bloudíte, protože neznáte písma ani boží moc. Ti, kteří budou vzkříšení, se nebudou ženit ani vdávat. Lidé to slyší a pomyslí si, v nebi nebude manželství. Znamená to, že každý, kdo přijde do nebe, dostane rozvodový list? Takže to jsou dvě různé otázky. Žádné manželství v nebi znamená, že tam nebudou žádná nová manželství, protože v nebi nebude plození a množení, protože nová země by byla brzy přelidněna, pokud budeme žít věčně. Ale to neznamená, že když tam přijdou Adam s Evou, dostanou rozvodový list. Tedy pokud jste se vzali s nejlepším člověkem, tak s ním v nebi zůstanete. Ale možná se nebudete množit. Když mám modlitevní týden s teenagery, ptají se na to s obavami a říkají, ještě nejsem ženatý, nechci, aby Ježíš přišel, dokud se neožením. A já říkám, až budete v nebi, slibuji vám, že nebudete zklamáni, protože v tomto životě si myslíme, že ten nejvyšší vrchol je, když se ožením, vdám a zkusím lásku. Dostaňte se do nebe a slibuji, že nebudete zklamáni. Dobře, tady se ptá pravděpodobně další dítě, možná dospělý. Bude v nebi mé domácí zvířátko? Záleží, jestli to bylo hodné zvířátko. To je dobrá otázka, která je blízká mnohým lidem. Taky jsme měli zvířátko, které jsme měli rádi. S Karen jsme měli psa 16 let. Stal se součástí rodiny. A chcete vědět, jestli ho znovu uvidíte. Není o tom konkrétní verš, kromě jednoho, který říká, že Bůh má pro nás spoustu překvapení, že nám to ani na mysl nepřišlo, co připravil těm, kteří ho milují. Bůh určitě může vzkřísit vašeho oblíbeného pejska, kočku, nebo koně, nebo jakékoliv máte zvířátko a přivést ho v oslaveném těle do nebeského království. On to může udělat. Znovu slibuji, dostaňte se tam a garantuji vám, že nebudete zklamáni. Možná tam najdete svého oblíbeného papouška, jak sedí venku u vašeho domu, ale ne v kleci, nebude ji potřebovat. Dobře, toto si myslím říkal ve své přednášce, ale možná to chceš zopakovat. Otázka je, slyšela jsem o třech nebích, je to pravda? Ano, jak jsem říkal, první nebe je atmosféra kolem země. To bude stvořeno nové, čisté. Druhé nebe je tam, kde je slunce, měsíc, hvězdy. Bůh to osadil čtvrtého dne stvoření. Pak máte místo, kde přebývá Bůh. Říkáme tomu ráj, kde je Boží trůn, kde je jeho svatyně svatých. Někteří křesťanští astronomové si myslí, že to je někde v souhvězdí Orionu, protože o Orionu se v Bibli píše alespoň dvakrát. To je třetí nebe. Boží přítomnost, Boží ráj. Takže to neznamená, že budeme mít jedno nebe pro ty, co jezdí Trabantem, a pak nebe pro Mercedesy, a pak Lamborghini, a pak ještě Bugatti. A nebe, které bude znovu stvořeno, bude pravděpodobně první nebe. Ano. Atmosféra. Atmosféra kolem země. Další otázka, která přišla, je, co nahradilo svatyni tady na zemi po zničení roku 70 po Kristu? Dobrá otázka. Vlastně máme na to přednášku, takže neřeknu k tomu moc. Ale mějte na paměti, že Ježíš řekl, zbořte tento chrám, učiněný rukama, a ve třech dnech ho postavím, bez rukou. A mluvil o svém těle, ale potom církev je nazvána jako tělo Kristovo. Pavel řekl, nevíte, že vy jste Boží chrám? A Pavel také říká, že jsme živé kameny. Petr také. Jsme živé kameny. Jsme královské kněžstvo v tom Božím chrámě. Takže Bůh stále má svůj chrám na zemi ve svém lidu a v našich tělech. Chce přebývat v nás jako jednotlivcích a tělo Kristovo je také chrám. Takže v tomto smyslu má Pán stále chrám na zemi. Ale budeme o tom hovořit podrobněji v přednášce. Třeba máte otázky o znovupostavení chrámu v Jeruzalémě. Napište si je a sledujte nás. Pastore Dagu, náš dnešní program je u konce, ale náš seminář o biblických proroctvích bude pokračovat příště další přednáškou. Bude to důležitá přednáška. Všechny přednášky na sebe navazují, položili jsme základy. Dostaneme se k hlubším proroctvím a tématům ve zjevení. Prozkoumáme hlouběji prorocké pasáže z Bible. Takže určitě se k nám připojte na další přednášku. Téma bude odpočinek od práce. Ano, je to poutavý název a pokud se budete dívat, budete překvapeni. Budeme probírat prorocké poselství. Ano, začneme se zabývat některými oblastmi, které se týkají znamení šelmy a boží pečeti a takovýchto věcí.
I když vám něco uniklo, neměli byste si nechat uniknout tato další setkání. Nenechte si ujít nic odsud dál, je to nejdůležitější materiál a slibuji, že se naučíte věci, které opravdu obohatí váš život. Zatím následuje online 700 tisíc lidí a doufáme, že to číslo poroste. Takže řekněte všem přátelům, řekněte i cizím, jděte na zjevení pro dnešek a podívejte se na tyto programy, budou pro vás přínosné. OK, nenechte si ujít další přednášku a pak v sobotu budeme mít speciální setkání. Těšíme se na vás.